Vítejte u dalšího videa. V minulém videu jsme ukázali, jak do aplikace GRIS zadat název projektu, vytvořit profil navrhovatele, přiřadit uchazeče o grant a jak přidat kolegu z dalšího týmu a jeho pracoviště. Pokud jste po zadání opustili detail projektu nebo celou aplikaci, dostanete se zpět v záložce Projects. V tuto chvíli vás aplikace upozorňuje, že zatím chybí nezbytné součásti návrhu. Těmi jsou životopis navrhovatele a spolunavrhovatele a zdůvodnění návrhu projektu. Tyto přílohy vytvoříte mimo samotnou aplikaci. Potřebné náležitosti a požadavky na formát a rozsah těchto dokumentů najdete v zadávací dokumentaci v článku 3.2. Pokračujte stisknutím tlačítka Edit data, díky kterému se vám otevře formulář projektu. Důležité upozornění. V tomto videu vás chceme provést technickou stránkou podání projektu. Jména, obory, texty i finanční částky, které do formuláře zadáváme, proto prosím chápejte jen jako ukázkové. Také upozorňujeme, že se celý návrh projektu, pokud není uvedeno jinak, vyplňuje v angličtině. V záložce A základní údaje vyberte podle oboru svého projektu hlavní panel, který bude váš návrh posuzovat. Pokud se váš projekt nachází na pomezí vědeckých disciplín, je nutné ho podat jako mezioborový. Jako hlavní panel volíte ten, který je stěžejní z pohledu vašeho odborného zaměření, zaměření projektu, použitých metod a plánovaných výstupů. Klíčová slova projektu oddělujte středníky. Sledujte také obsah skrytý v ikonách otazníků a vykřičníků. Najdete tam užitečnou nápovědu nebo upozornění, které vám s vyplňováním pomůže. V případě, že plánujete projekt řešit pouze 2 roky, nezapomeňte to uvést v příslušné kolonce. Rodná čísla v této fázi z důvodu ochrany osobních údajů ve formuláři nenajdete, ale budete je moci zkontrolovat ve finálním PDF souboru. Dejte pozor, jestli je v této části formuláře uveden uchazeč Organization. Bez uchazeče je návrh projektu vyřazen ze soutěže. To neplatí pouze v případě, že návrh podává fyzická osoba. Stejná pravidla platí i pro uvedení spoluuchazeče. Data průběžně ukládejte. Uživatelé jsou po určité době z aplikace automaticky odhlášeni. V záložce A abstrakt zadejte abstrakt a svůj vědecký záměr. Abyste o data nepřišli, doporučujeme mít delší texty předpřipravené a uložené v samostatném souboru, ze kterého je do formuláře můžete nakopírovat. Nezapomeňte také vybrat příslušné obory OECD. Výběr více řádků provedete pomocí tlačítka Ctrl a kliknutí myši. Pokud je možné váš vědecký záměr zahrnout do některé z prioritních oblastí, případně pod oblastí národních priorit orientovaného výzkumu, experimentálního vývoje a inovací, vyberete příslušný řádek. Do záložky B celkem aplikace automaticky zobrazí součty položek, které zadáváte v následující záložce. V této chvíli jsou v políčkách zatím vyplněny nuly. Nyní se přesuneme na část formuláře, ve které se vyplňují základní údaje o navrhovateli, finanční položky a další údaje. Formulář naleznete pod jménem navrhovatele. Pokud je pro vás relevantní některý z identifikátorů vědce, uveďte jej v příslušném políčku. Pokud jste již získali titul PhD, vyplňte rok jeho udělení. Dále zadejte zemi a místo primárního působiště v posledních 3 letech. Do dalšího pole stačí uvést odkaz na plán genderové rovnosti uchazeče, tedy instituce. V tabulce s názvem Celkové způsobilé náklady na řešení projektu ze všech zdrojů financování vyplňte pouze řádky, které se týkají výše podpory projektu z ostatních veřejných a neveřejných zdrojů.
Blíže tuto podporu určíte v tabulce rozdělení ostatních zdrojů na řešení projektu. K vyplňování slouží pouze políčka zabarvená červeně. V každém políčku aplikace očekává číselnou hodnotu, proto zadejte 0 tam, kde žádné zdroje nebudou alokovány. Všechny finanční prostředky se uvádějí jako celočíselné hodnoty v tisících korun. V tuto chvíli máte vyplněny údaje o spolufinancování projektu a dále budete zadávat jen údaje o dotaci, kterou požadujete od Grantové agentury České republiky. V části B, rozpis finančních položek, vyplňte položky materiálních nákladů, nákladů na cestovné a na ostatní služby a nemateriální náklady. Sem spadají i náklady na nehmotný majetek. V této tabulce vyplňte také výši doplňkových nákladů. Při vyčíslování požadované dotace prosím dbejte na vysvětlení a maximální výše definovaných způsobilých nákladů, které najdete v článku 3.3 zadávací dokumentace. V příští části našeho videonávodu se zaměříme na osobní a investiční náklady a na zdůvodnění finančních položek. Potřebujete poradit? Neváhejte se na nás obrátit na e-mail info@gacher.cz nebo na telefonní číslo 227 088 841 nebo 227 088 861.